co to je numerologie a jak ji vnímám já. Já vnímám datum našeho narození jako kód. Jako kód, který ukáže moje silné a slabé stránky. Jako něco, díky čemu se poznám. Kam směřuju, kde mám vlohy, o co se mohu opřít. Nepůjdu proti tomu, protože proč bych to dělala, když mám talent na něco, přece nebudu za každou cenu chtít dělat něco, na co ten talent nemám. A když ten kód rozklíčíme, můžeme se o sobě strašně moc dozvědět. Čísla jako taková nesou vibrace. Nesou jemnou vibraci a vlastně čísla třeba v našem datu narození nám dávají naše osobité kouzlo, naši jedinečnost, náš smysl pro humor, naši tvrdohlavost, naši soutěživost, anebo to, že jsme až moc free a všechno máme na háku. Ty čísla nám dávají citlivost, dělají mix toho, co vlastně jsme. A proto je velmi dobré je znát a vědět o nich a prostě nějakým způsobem s tím umět i pracovat. Osobní roční vibrace, ty zase naopak svou energii, protože každý to číslo má energii, tak svou energii vlastně mění pole energetické kolem nás a v našem životě nám můžou vyvolat zvraty. A je dobré vědět, k čemu se jednotlivé vibrace hodí, k čemu je ten rok teda do háje dobrý. No tak, když jsou v jedničce, tak musím začínat nové věci. Jasně, že v jedničce je to o mně, mám se stáhnout do sebe, mám řešit sám sebe. A vlastně, abych měl možnost tohle dělat, tak se trošičku uzavře moje energetické pole a vlastně lidi jsou od nás tak trošku odpuzováni. Takže za náma nepřijdou, takže na nás nepromluví, takže nás nikam nepozvou. No a pokud jsou v jedničce, tak se nebudu vztekat, že to tak je, protože jenom mi dávají možnost být sama se sebou a zjistit, co od života do háje chci, kam směřuji. Dávají mi možnost zaměřit se na moje cíle a vlastně ty cíle realizovat. Samozřejmě, že když jsou ve dvojce, tak jsou ke mně lidi přitahování. Je to spolupráce, je to dualismus, zase se mě trošičku změní energetické pole a ty lidi ke mně chodí na zastávce, mě oslovují úplně cizí lidi a chtějí se mnou debatovat a řešit svoje problémy. Stejně tak ve trojce, to je komunikativní rok prostě, tak jasně, že to budu já, koho si vyberou zeptat se na to, kolik je hodin. Prostě každé to číslo nese určitou vibraci a lehce mění naše energetické pole kolem nás. Takže krásně pak já vím, k čemu je ten rok dobrý. A když já mu jdu naproti a respektuju ho, tak ten rok může být dobrý. I čtyřkovej, sedmičkovej, devítkovej, který jsou obtížní. Jenom proto, že budu respektovat to, jak to ten rok vlastně má a co mi do života přináší. Takže z toho je jasný, že prostě člověk díky numerologii se může připravit i na budoucnost. Jsou tu devítileté vibrace. Celých 9 let na nás jemně působí nějaké číslo. Prostě a těch 9 let se teda k něčemu hodí. A k té devítileté vibraci se potom přiblíží osobní roční vibrace. Když budu v devítileté vibraci jedničky a přijde k tomu osobní roční vibrace jedna, tak nebudu pořádat žádné mega oslavy, protože mi tam nikdo nepřijde. Toto je prostě vibrace vyloženě na to být sám se sebou a člověk se v téhle vibraci cítí hodně osamělý a musí se v téhle kombinaci na to připravit, že ta samota přijde a musí si říct, tak fajn, tak teďka jsem s tím nejlepším člověkem na světě, jsem sám se sebou. Využiju to k sebepoznání, využiju to k tomu, abych zjistil, kde je cíl mojí cesty. A prostě raduju se z toho. Nepůjdu proti tomu. Nebudu fňukat, že na mě nikdo nemá čas, že za mnou nikdo nepřijde, že jsem na všechno sama. Protože je to zbytečný. Tahle vibrace o tom je. Tahle kombinace o tom je. Takže když já to vím, připravím se na to. Když já vím, že jdu do osobní roční vibrace čísla 7, tak prostě vím, že ten rok je o změnách. Nebudu se jim bránit. Nebudu se zubinuj, nechty držet toho starého. Prostě ty změny musím do svého života přijímat. Vím, že tahle vibrace je o duševním zdraví, o psychice, o hloubce, o to, abych zjistila, odkud čerpám svou vnitřní sílu, takže se budu věnovat seberozvoji. A hodně se vyplatí v sedmičce vykračovat ze své komfortní zóny, protože když to dělám já sama o sobě, z mýho rozhodnutí, nemusí mě k tomu přitlačit ta sedmička, čili je to pro mě snesitelnější, než když mě zatlačí ta sedmička nemocí, úrazem, vyhazovem z práce nebo něčím šíleným, abych já něco v sobě měnila, tak vlastně si tohle ušetřím. Proto je dobrý začít s něčím, co byste řekli, že nikdy nebudete dělat. Tak to je v sedmičce ideální. A protože je sedmička číslo pomoci,
tak vím, že se musím soustředit na pomoc. A kdykoliv ke mně kdokoliv přijde a o tu pomoc mě požádá, tak ji musím poskytnout. Protože v sedmičce to je prostě jak voda živá. To vám krásně tu vibraci usnadní a zjemní. Když tohle člověk ví, opravdu se mu zjemňuje, usnadňuje, zlehčuje celý jeho život. Prostě to tak je. A je fajn i sám sebe znát. Třeba den narození já beru jako takovou esenci prvního nádechu. Jako třeba v astrologii ascendent. A ten den narození je velmi důležitý, protože tím nám celé datum narození začíná. Takže je hodně, hodně silný. Nejvíc se projevuje v období dospívání a rané dospělosti. A je hodně spojený s energií mužskou. Se sluncem, s otcem, s tím, jak vnímáme mužskou energii, jak je v nás nastavená, třeba ve vztazích, jaký tvoříme, primárně v prvotní vztah s mužem máme s otcem. Takže hodně o tom vykládá. Jsou to takové naše prvotní dary. Takový to, co je fakt hodně silný a o co se můžeme opřít. Ale samozřejmě, že když já jsem se narodila 8. a to je hojnost a moc a je to síla, takže já v životě nebudu mít jednoduchý život, jakože bych všechno dostávala a měla všeho moc. Naopak, budu muset ukázat tu sílu, co v sobě mám. A ta síla bude prověřena a většinou je prověřena velmi brzy. A teď se ukáže, jak ten človíček obstojí a jestli to ustojí. A jestli se dokáže dál na svět dívat optimisticky, anebo sklouzne do té pesimismu a pak už je všechno jenom špatně, protože jemu bylo ublíženo, protože on se narodil špatně, protože rodiče, protože matka, protože otec, protože první partner, prostě jakmile to nezvládne tu zkoušku, tak se to může velmi negativně třeba ta osmička propsat. Když ho zvládne, naopak ho posílí a pak opravdu v životě může vlastně dostat všeho hojnost, po čem touží. To je prostě, jo, stejně tak, když se člověk narodí prvního, nemá sedět někde v koutě. Rozhodně ne. Jednička je kreativita, prosazení, vidím svět jinak, ukazuju nový obzory, nové cesty a musím mít sílu a musím mít energii a musím mít ego na toto projet, prosadit prostě, udělat buldozerem prostě tu cestu a tam za mnou bude další zástup lidí. Jo, nemůžu sedět v koutě, nejde to, protože pak nerespektuju svou jedničku. Tam ta jednička je prostě velmi silný číslo. Takže to je jako datum narození je fakt kód, jo? A ten den narození je extrémně, extrémně silný. Když se podíváme na měsíc narození, ten hodně vykládá o tom, jaký jsme měli dětství, jaký máme vztah s ženské energií, jak ji vnímáme, jak vnímáme matku. Jo, tam prostě se hodně to odzrcadluje samozřejmě v tom. A zase nesmíme zapomenout, že každý číslo je laskavý, krásný, ale dovede být i negativní. Prostě to tak jako jednoznačně je. Když máme dvojkovou maminku, může být citlivá, může být úžasná, může prostě být intuitivně na nás napojená, laskavá, starostlivá, anebo hysterická, nezvládající své emoce, přetahující emoce na dítě, naprosto destruktivní v tomhle ohledu. Prostě tam, jo, může si z toho děcka dělat náhradu, třeba partnera. Jo, tam prostě opravdu strašně záleží, jestli je to číslo využitý pozitivně a negativně. Jo, kde se na té přímce vlastně pohybujeme. Já čísla vnímám jako takovou přímku. Tady je jeden extrém, tady je druhý extrém a my toužíme být přesně uprostřed. Jo? Když si vezmete třeba 5, tak 5 je hodně o svobodě, o rebelství, o porušování pravidel a jeden extrém jsou lidi, kteří nerespektují nic a nikoho, žádný pravidla, nechcou třeba vstoupit ani do manželství, nechtějí být trvale v práci, nechtějí platit sociální zdravotní, nechtějí třeba žít v jedné zemi. Jo? Jako takový extrém u 5 jsou nesmírní bohémové, nomádové nebo bezdomovci, kteří prostě fakt nerespektují vůbec nic prostě a nikoho a jedou si podle sebe. Ale tady tím stylem života většinou ubližují těm lidem okolo. Na druhé straně té 5 je extrémní závislost. Lidé závislí na alkoholu, na práci, na partnerství. A my chceme být přesně uprostřed. No, nechceme být ani závislí, ani prostě extrémně prostě porušující všechno a úplně bez jakýchkoliv vlastně limitů. Chceme být přesně uprostřed. A ta 5 to celý život hledá
A prostě furt, když někde moc tlačí a je moc v řádu, moc pravidel a moc ulpívá na tom výsledku nebo na tom člověku, tak to nejde. Nejde ten vztah, nejde ten projekt, nejde nic. Tam musí dát víc volnosti. Nechat tam prostě víc volnosti, míň tlaku. Když naopak je někde moc uvolněná, kde není žádná rutina, žádná pravidla, tak se taky nedaří. A musí tam dát prostě trošku nějaké pravidelnosti, ano, aby se začalo dařit. Prostě furt hledáme ten střed. A takhle to mají všechny čísla. Všechny čísla jsou na té přímce od toho nejlepšího k tomu nejhoršímu. Jo? A prostě a někdy jsou i ty konce oba špatný, protože i to nejlepší z toho čísla ve velkém množství škodí prostě, ano. Ale my furt hledáme prostě ten střed a to je základ. A je důležité vidět, kde se ty čísla pohybují a co je naším cílem, aby jsme mi vybalancovali. Měsíc narození jsme si říkali, že je teda o mamince a o vnímání ženské energie. Nejvíc ho odžíváme v dětství. Rok našeho narození já vnímám jako naši karmu. Jsou to samozřejmě věci, které si přetahujeme z minulých životů. To je věc jedna. Je tady nádherně. Ale jsou to i věci, o které se můžeme opřít, které nám šly v minulých životech, kde jsme měli nějaké nadání. Tak když už jsem to dělala sakra 1, 2, 3, 4 životy, tak proč to nevyužít v tomto? Protože to je mě vlastní. To je mě úplně přirozený, jakože dýchám. Tu věc zkusíte a umíte. Prostě. Takže taky je to dobrý, o co se můžu opřít a naopak, co mám tady jako vybalancovat. Takže tam je to taky hodně důležitý. No a když sečteme všecko dohromady, tak nám dá samozřejmě to životní číslo a to je naše poslání. Proč tady jsem, z jakého důvodu, jaký jsem teda ten puclík v té skládačce, jakou energii mám v sobě nejvíc podporovat a jakým směrem se vydat. Protože když ctíme naše životní poslání, pak se nám daří na všech úrovních. Budou se nám dařit vztahy, budou se nám dařit v podnikání, bude se nám dařit v přátelství, prostě budeme mít štěstí v uvozovkách. Moje maminka tvrdí, že mám štěstí. Prostě nemyslím si, že mám štěstí. Myslím si, že jen respektuju to, co mi bylo dáno a snažím se podle toho žít. A čím více mi to daří, tím více mi daří můj život. Takže to je prostě přímá úměra. Jo? Je to štěstí, pro které jsem se já vědomě rozhodla. A funguje to. Takže je dobré to vědět, to svoje životní poslání a jít tím směrem samozřejmě. Proto ta numerologie mně přijde tak úžasná, proto mě tak fascinuje, protože se hodně skrze ní můžu o sobě dozvědět. A ty čísla máme všude. Máme je nejenom v datumu narození, ale v domu, na kterém bydlíme, v naší adrese, naše poštovní číslo, prostě naše rodné číslo, číslo občanky, prostě všude, všude, na SPZ-kách, všude, všude jsou čísla a nesou prostě energie. A je fajn to vědět, jo. Já třeba můžu pro někoho působit jako blázen, když řeknu, že prostě tohle číslo na SPZ-ce prostě nechci. Nechci, hotovo. Já ho tam prostě i nechci. Tak prostě udělám všechno pro to, aby ho tam neměla i za cenu, že třeba tu SPZ-ku musím vyměnit. Každý svýho štěstí strůjce a každý si žije podle svýho. A ta numerologie je pro mě takový jemný návod na můj život a jak ho vést, abych byla spokojena. Protože podívejte se, je 11 hodin, je pátek a kde jsou? Nechtěl by mít každý tady takovou práci, takovej job. Prostě a věřím, že právě to, jak žiju, mě sem dovedlo na tohle místo. Proto o sobě zjišťujte, ať už je to pomocí numerologie, nebo je to pomocí astrologie, nebo chodíme na různý, já nevím, kurzy seberozvoje, sebepoznání, do ženských kruhů, na různé terapie, kde prostě zase poznáte, odkryjete kousek sebe. Vždycky je to pro vás důležitý puclíček do skládačky a vždycky vám to pomůže. A jediný, jak změníte svět kolem vás, je to, že měníte sami sebe. Nikdy nezměníte partnera, nebo děti, nebo maminku, nebo tatínka. Prostě to se vám nepodaří, můžete jim vyčítat, co chcete, můžete partnerovi omlácet o hlavu, že já nevím jaký, ale prostě jeho to ve své podstatě nikdy nezmění. Jediné, co můžete změnit, je váš úhel pohledu. Vaše energie. Můžete si říct, chci v té situaci dál zůstávat? Pokud je odpověď ano, pak musím udělat něco, aby mě ta situace nerozčilovala. Pokud je odpověď ne, tak z ní odejdu. To, jo, ale nikdy nemůžu zůstat, aniž bych cokoliv změnil a dál se trápil nebo rozčiloval.
Jo, tam prostě cesta nevede. A zrovna ty čísla mě přijdou jako takový jemný návod prostě na to, jakým způsobem fungovat. Dost lidí mě píše, že by rádo s číslama začalo, že by je numerologie zajímala. A já nemám čas zatím vytvořit nějaký kurz. Pořád nějak vnitřně cítím, že alfou omegou je pro mě kontakt s klientama a práce jako s každým daným člověkem. Jestli jednomu člověku zvládnu zlepšit život, tak to stojí za to. A ještě furt nemám prostě takovej ten tlak na to, že bych chtěla vést nějaký kurzy a semináře, i když by to asi pro mě bylo finančně zajímavější, ale jediný co, tak jsem si založila Hero Hero, kam teď momentálně bych chtěla napřed nahrát školičku karet a pak bych se chtěla věnovat numerologii a točit tam hlubší videa o numerologii. Pak tam budou bylinky, recepty. Prostě to je spoplatněná platforma, kde nějakým způsobem se mi to bude aspoň trošku vracet, protože já úplně nejsou úplně zdatná tady v těch sítích, takže já z toho opravdu nic nemám. Já tady točím x prostě věcí pro vás a je to fakt zdarma. Já jsem, myslím, na YouTubeku za ty 4 roky, kolik tady točí, nebo 3, tak mě posají nějaký 3000 nebo tak nějak. Tak to je za 4 roky práce. Takže tam opravdu já to neumím moc prostě s těma sítěma. Takže tak proto jsem volila to Hero Hero. Takže tam pak mě můžete sledovat. A říkám, a uvidíte, časem tam ta numerologie bude, ale kdy to úplně nevím, ale bude. Tak jo, tak mějte krásný dny, užívejte sluníčka. Příroda se úplně zbláznila, nebudu to vůbec komentovat, protože u nás už kvetou konvalinky. To je minimálně o měsíc dřív, než konvalinky kvetly. Jo? Tady já vám je klidně ukážu. Jo? Teď já vůbec nevím, jestli je to vidět, ale u nás prostě kvetou konvalinky, nechci to trhat, protože konvalinky jsou, myslím si, i chráněny a zavíc jsou jedovatý, mně to přijde úplně absurdní trhat konvalinky. Tady je jiná vlinka, tady je plicníček, ten se na trhání určitě vyplatí, je nádherný, je ho tu všude strašně moc, ale ta příroda je tak zrychlená, že mě to úplně, já prostě jenom lapám po dechu a říkám si, jestli to je vůbec možný, jestli je to reálný, jestli se to opravdu děje, protože máme tady nějakýho, já nevím, jestli 12. dubna. A prostě já jsem tady v tílku a je vedro a kvetou konvalinky. Takže prostě je to fakt šílený a protože miluju houby a jsou na různých houbařských fórech, tak tam už jako dávají, že hřibkovář, jo, už je na světě, už leze teď v dubnu, no, fajn. Na jednu stranu fajn, na druhou stranu si říkám, je to zvláštní minimálně. Takže užívejte těhle krásných dnů, vyražte do lesa, protože les léčí. A mějte se nádherně. Budu se těšit u dalšího videa. Jo, dejte like, dejte komentář, budu za to ráda, ať se to trošku virálně šíří, já to pak jako moc neumím. Mějte se.